videu je asi zatím nejšílenější, protože jsme se rozhodli udělat challenge o 10 000 korun a získá je ten, kdo nejdéle vydrží na záchodě. Takže jestli tě zajímá, kdo je vyhraje, tak rozhodně sleduj až do konce. Čau, já jsem Fizi a vítám vás zpět u dalšího videa. Lidi, dnešní video si myslím, že bude fakt legrační. Dneska jsem se totiž rozhodl udělat challenge o typických 10 000 korun a získá je ten, kdo nejdýl vydrží na záchodě. Takže jsem dneska napsal všem s fyzikou a do této tý challenge se tady zapojí Douča, Víťa a Huby. Takže lidi, jsem zvědavý, kdo tam z nich nejdýl vydrží. Každopádně dneska hned na začátku půjdou kluci nakupovat a můžou si koupit úplně všechno, co se jim vejde do rukou. Takže jsem dost zvědavý, co se jim tam vejde a hlavně jaký věci si na záchod vyberou. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já už asi nebudu okecávat a myslím si, že se nám můžou všichni představit. A hlavně víc důvody, proč si myslí, že tuhle tu challenge vyhrajou. Tak jo, já vás zdravím, jsem Humy a jsem dneska jako první soutěžící. Myslím si, že to dneska bude velice zajímavé, protože na záchodě mi to nějak nevadí. Dělám se tam vždycky třeba sudoku, křížovku nebo třeba osmisměrku, ta je fakt super, to klidně někdy vyzkoušejte, takže si myslím, že mám docela navrh proti klukům. Čau, já jsem Domča, jsem další soutěžící a já si myslím, že to dneska vyhraju z toho důvodu, že vydržím na záchodě dlouho, protože se tam koukám na fyzio videa. Ahoj, já jsem Vítě a jsem poslední soutěžící a myslím si, že tuhle tu challenge určitě vyhraju, protože jsem si z domova přinesl vlastní záchod, na který jsem zvyklý a určitě na něm vydržím nejdíl. A já to nebudu zdržovat a asi můžem jít nakupovat. Lidi, jak se můžete podívat, tak momentálně se už nacházíme v obchodě, takže co kluci, jste připravený? Jsme připravený. Máte už trošku vymyšlený, co budete chtít? Jo. Samozřejmě. Jo, tak pojďte na to, můžete jít nakupovat. Nemusel jsem jít ani nikam daleko, protože jsem chtěl hned pití a to je tady, takže beru magnésku a jdu vybrat ještě něco k jídlu. Tak jak už asi víte z předchozích videí, mám rád přesní dávky, tak vemu rovnou tady to platíčko, jo, jsou tam dvě jahodový, čtyři jableční, to je super, je to cvrček, toho mám fakt rád, takže já ho beru, no ale už se mi do rukou toho moc nevejde, takže ještě se podívám po něčem malém. Nevím, jestli to víte, ale opravdu miluju sýry, takže dostal jsem chuť tady na Baby Bell, takže ty beru, no a mám takovou tajnou zbraň. Beru tady Romadur, s kterým můžu kluky odradit, myslím, že ho moc rádi nemají, co kluci? No, si děláš srandu, Humy, ne? No, já si myslím, že je dobrý, takže ho beru. Tak jenom čo si jako další na zadě, takže co bude tvá první věc? Jako první věc si tady beru jahodovej šampus, který mám hodně rád. Ten mi taky chutná. A ten Mimoň je ti docela podobnej, nemyslíte? No, Humy. Tak Fizi, jak se můžeš podívat, tak jsou tady samý Milka sladkosti a vezmu si Milka kravičky, který mám hodně rád. A ještě něco uneseš, koukám, že ještě jednu ruku máš volno. No, mohl bych to dát ještě do kapsy, ale to není v pravidle. No, to není, to radši nedělej, takže jako další tvá věc bude co? Bombony. Dobře. A beru si tyhle, tyhle a ještě tajky. Okay, tajky. No teda, Domčo, toho je. Tak co, uneseš to všechno? Unesu. Jo? No. Něco ti spadlo, tak to znamená, že to už nebereme. Taky Víťo, seš dneska poslední na řadě, kdo si jde nakupovat, takže tvá první věc bude co? Vemu si tady Fantu Mango, protože tu mám rád a beru si ji hodně, protože si věřím, že to hodně unesu. Jo, no a teďka si asi půjdu vybrat něco, co Humy nemá rád, aby mi to zase nesnědl. To je docela chytrý. Tak jo lidi, zjistil jsem, že Humy nemá rád margotky, takže si vemu tohleto celý. Ty jo, jsem na tebe zvědavý, uneseš to ještě víc, jo? Teď si můžu vzít ještě nějakou malinkou věc, kterou Humy nemá rád a můžeme jít. Víťo, já koukám, že tvá poslední věc je podobný výběr jako má Domča, takže co to bude? Vemu si tyhle čokopiško, ty sice jsem říkal, že něco malýho, co? Ale... Co? Celý balení? Jo, a asi může být pokladně. Tak jo lidi, já si myslím, že celý nákup už mají kluci hotovej. Já si tentokrát nic nekupuju, protože budu kluky pouze kontrolovat, tak jsem zvědavý, kdo z nich vyhraje. Takže challenge nejspíš může začít. Tak, nazdej Víťo, paráda, Domča, no, už jsou tady záchody na vás připravené. A jak se můžete podívat, stihnul jsem se převléknout i do takovýhle stylovýho novýho merče, který najdete na fizishop.cz a myslím si, že tohle je fakt stylový, tlustňučkej Borisek. Takže rozhodně běžte a klikejte. Přesně tak, Humy. No, myslím si, že ta podoba je fakt přesná. Tak kluci, protože jsem hodnej a mám vás rád, tak se svým šampánem rozdělím. No výborně, tak tady máte skleničky všichni. Jo, děkujem. Tak, no... Kluci, ale říkám si, že se vám tohleto asi nikdy v životě nestane, abyste na záchodě pili šampáňo.
Lidi, možná si říkáte, že tahle challenge tak těžká není, ale to kluci ještě neví, že tady pro ně mám připravenou tuhletu nevzbraň, kterou můžu takhle znabít a takhle vystřílet, tak jsem fakt zvědavý, jestli z toho záchodu aspoň někdo z nich odejde, protože lidi, nechci, aby tady dneska byli třeba 24 hodin. Kluci, mám tady pro vás speciální challenge. Chce někdo z vás opustit záchod? Ne. Co? Jaký ne, Humy? Já! No, tak co, dobrý? No to není dobrý. Nechce někdo z vás opustit záchod? Ne. Zbraň je pořád nabitá. Pořádku. Pořádku? No tak dobře. Lidi, tohle bude asi nadlouho, tak bych tady dal nějaký ten timelapse. Dobře, tak to jsem zvědavý, jak dlouho tady budete pouze sedět. Tady něco málo přes hodinu a nevím jak vás kluci, ale mi začíná pěkně bolet zadek. Měl jsem si koupit nějaký půlštářek, ale to mě vůbec nenapadlo. Čekal jsem, že tady budeme mít normální prkínka. No, Humy, mě taky bolí zadek, ale. Jo? A co tebe, Víťo? No, mě taky. No, takže jsme na tom vlastně stejně, takže jedeme dál. Lidi, já si myslím, že kluci jsou tady už docela dost dlouho, proto mě napadlo na ně použít další věc, což je tahleta prachovka. Lidi, jak se můžete podívat, tak tohle asi moc příjemný nebude, když budu klukům dávat za krk. No, jdu se taky konečně něco dát, jestli tady zpěte a já zatím nic. Dáš mi jednu babyvelku, ale mám jenom tři a potřebuji vydržet co nejdu, takže potom ti jednu dám, když odejdeš. Dobře, ale to se nestane. Něco škydal? Co? Co? Chci až třeba mít taky něco zdal. Co leč? No, kluci, nechci nahrát. Co? Jde pryč? Opustí ho někdo? To je to jedný štětka? No máš ty zlu, že to je jenom tohle. No, je to štětka na prach, no. Tak máš jedný štěstí. No, kluci tady stále sedí, takže si myslím, že je čas na moji tajnou zbraň. Co, Domčo, ty jsi říkal, že ti to voní, ne? No, fuj, jdi s ním pryč. A co tobě, Vítku? Nedáš si? Nechceš ho chutnat? Fuj, jdi s tím. No, Víťo, opustil jsi záchod. Já vím, ale tohle to se fakt nedalo, to je fakt hnus. Aha, tak to znamená, že prohráváš 10 tisíc. A to jen kvůli Romaduru. A další je venku. Tak to je teda síla. To je moc dobrý. Lidi, a ještě jsem zapomněl na jednu věc, jelikož je to můj záchod, tak se ho pěkně vemu domů. No to teda. To by si měl, Víťo, protože pak by si nemohl si dojít na záchod. Tak se mějte hezky. Nepravda. Tak ahoj. Koukám, že Víťa tady zapomněl nějakou tyčinku. Ne, to je Margotka, tu fakt rád nemá. A Domčo, dej mi to Babybel. No, tam máš? Máš štěstí, že jsi mi ho nevzal. Máš tam svoje věci, ne? Už máš hlavy, protože už tam nic nemám, já tady to... Já mám chud na něco slanýho. Jo? Ale bohužel nic nemáš, no spíš jsem rád, že nic nemáš. Ale víš, co mám a mohl bych to s tebou vyměnit. Ukáž? Gumový žížalky. Ještě takhle velký balení, no. Ale já... Za jeden Babybel. No tak to ani náhodou. Domčo? No. Nebolí tě už tě fakt zadek? Bolí mě hodně zadek. Mě taky, už to, jsme tady fakt docela dlouho, ne? Co myslíš? Hodně mě bolí zadek. Víš, co mě napadlo? Co kdyby jsme se nějak domluvili? Nebo já nevím, no, jak dlouho vydrží. Myslím si, že dlouho nevydržíš a budu k tobě upřímný, taky už to tady asi díl nezvládnu. Tak co? Co máš plán? No, že bychom odešli oba najednou, co ty na to, Arno? Takže remíza, jo? No, že bychom se rozdělili, šlo by to? No, šlo asi teoreticky, každej 5 000. No, přesně tak, když staneme oba na stejně. Tak jo? Tak vám to mám odstartovat? Tak klidně můžeš. Tak 3, 2, 1, teď. Oooo, oh, je mi bol! Tak dělej sranu! To teda? 10 000, 10 000, je to tam! Tak lidi, dneska jsme časy úplně na konci. Upřímně, Humy, vyhrál si tak trošku s podvodem, mi přijde. No, ale výhra je hold výhra. To je pravda, já bych lidi možná udělal to samý, takže Humy, tady máš všechny peníze a doufám, že neutratíš za nesmysly. Neboj se, hned si je schovám
A dokonce jsem si dneska říkal, že jsem zapomněl osmisměrku, kterou často používám, ale ani jsem ji nepotřeboval, protože jsem stejně vyhrál. To je pravda, homie. Každopádně lidi, pokud chcete další takovýhle podobný videa, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na určitě lajku, pojďme tady dát třeba takových 50 tisíc a rozhodně ještě vedle můžete kliknout na tlačítko odběr a zvonečku, ať už vám žádný další takovýhle videa neuniknou. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase čau! Počkej, scháníš Nerf zbraně, barevný slis a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už ti nic neunikne. Měj se hezky, čau!